Máš popcorn, odběr a like. Kam jsi to kámo jako dal? Tak za mě fandím Lekkerovi, jako on dáva velký čas do CSK, aj pozerání jdem, já často chodím aj na jeho stream pozerať. Já si taky myslím, že ta Academy sekce od Entropic to asi zvládne a... Tak. Jdem lovit ryby. Ty máš x párů bot a taky nebydlíš ve foodshopu, ale mám nohy! Na nohy patří boty. Na ledničku patří mrazák. A ne, že si koupím nohy, abych mohl mít víc bot. Tak na to nemám counterargument. To je dobře. Končíme, dámy a pánové, 16-5 je tedy výsledkem první mapy a opravdu Ocidus to byl přejezd. To, že se tam ještě dokázali udržet na pár bodech, hráči je sobě fajn, ale asi jim to úplně smile na tvářích nevytvoří. Dobře. Víš, co bych nechtěl mít teďka v sestavě ZK a minus 10 bodů tady za ten team kill. Jako ráno. A on to nestihnou. To mi neříkej, že tohle z toho hráči nestihnou. Ty sa poznáš s Agraelamandusem? Ty sa poznáš s Agraelamandusem? Si Agraelamandus tvůj kámoš? Já nevím. Agragelus. Agraelus. Nie Agraelamandus, ale Agrealus. Co to je? Tak nic, no. Cabriolet Nacho Cabriolet, keď môžete mať favorit. Já jsem expert. Parbito jsem už maloval a tmavě se bebe maluje. Nejlepší je bílá. Napsal bílá s Y. Ty jsi byl nejhodnější, jo. Ty jsi byl nejhodnější. A proč si myslíš, že jsme si udělali druhý? Já to fakt hrozně chci dát do pusy, ty vole. Úplně to chci volíznout, ty vole. Úplně mám chuť strčit si to do pusy, prostě fakt mám na to chuť, úplně hroznou chuť, ty vole. Ale to si nedokážeš představit prostě. Vy píšete, vole, otazníčky, ale kdybyste to měli na obličeji, prostě já už chápu. Já si, proč bys to dělal? Já už chápu, proč mi na té škále jakoby sexuality vyšlo, že jsem stupeň 1 ze 6, že mám jako accidental homosexuality. To je tady ten štětec, tyhle momenty, prostě. What the fuck, já chtěl zabít jenom toho zombíka. Ale očividně ten medvěd taky, vole. Tak, tady kořice, chcete to popsat? Asi jo, můžete, až tak. On se neumí číst, když obrázky to na ulici. Jo, určitě debila ze mě dělají. Já na to nemám, to je... Dej to pryč, to hovno! Je to všechno v pořádku? Všechno po pití. Super. Děkuju. Teď budu za chviličku, máš vše? To jsem neřekla, že po piči. Můj chat chce, aby jsem si prečítal nějakou copypastu. Ty kokotko pojebané, nikdo tě nemá rád. Jsi arrogantní tlusťoch s velkými
s velkým pivním pupkem, co sedí u lolka už 6 měsíců a je silver. Být tebou se na to vyseru, tato hra ti není souzena tak jako všechny. Get Alive PS, jestli i to vyargumentuješ tím, že mám 4 IQ a ty 128, tak to nikoho nezaujíma čus. OK, tak já ti to zkusím vyargumentovat trošičku lepšie. Ty mě hovoríš, aby som si ja našiel život, popri čom ty mne hovoríš prostě, že som žebrák, čo hrá hry prostě. Nezdá sa ti to trošičku divné? Aspoň keby si mi povedal, že som chudobný. Si mi povedal, že som tučný a hrám veľa hry. A realita? Ja tie hry skoro vôbec nehrám, preto som silvery. Ty žebrák. Dostal si svoju pozornosť. Teraz mi vyhoň kokot, keď ma stretneš. Ďakujeme. Stavil ho zase ten kokot vyjebaný prasaci. Boha plešatý kokot. Boha, by som sa trochu najebal. Můžu se jenom prosím vás zeptat, kde to jsem? Hej, můžu ho zatřelit? Já ho zatřelím. Já jsem tvůj pičo ďábel, čert a satan, ty mrtko, a za chvilku ti dám do kotle s vodou a budu tě vařit, ty pičo. Můžu se to, co se stalo. Chápeš? Chcípl si a jsi v pekle. A proč jsem v pekle? Protože jsi mrtko, co lže! Já nelžu. Protože jste dělal a ten, co že si do pekla hrabe, ty píčo anglická. Třetí! Je to ty pičo! A řekni tvoje žuly chcípnou! Jediný tagy, který používáte, jsou na Pornhubu. Jo, Latina, Interracial, Stepsister, 18+, Oral, ty vole, Human, Black, prostě person. Tak tam jediný to má prostě smysl. A teko tam, kámo, jedeš, teko Latina, French, ty vole, kissing, anal, prostě dildo. Tak to je pak úplně jasný, to je v pořádku, jo. Tak když ty vole všichni mají vizuální, tak proč nemůžeme jít prostě tvoje tak proplešatý streamery třeba v tomhletom. Ten tam je to viditelně postižený. Kironete. Víš, že tě můžu vzít to VIP, ty kundo. Čo ste blázni? Dobre, chat, jednotky do... Hej, teraz hrám ja, tak ty drž piču. 1200 eur donate a zavesím sa na luster. 1200 donate asi myslel v kunách. V kunách, dobre? Takže, drž piču, teraz to je moja pesnička, dobre? Měla, že? Chat. Já jsem měla řízení. Je na piču. Ale omylem, kámo, to bylo. Ja, omylem anal. Hej, kappa, hej. Jetzt ist Twitch-Chat Anarchie. Hej, kappa, hej. Nieder mit dem Bot-System. Hej, kappa, hej. All die Mods, die können gehen. Hej, kappa, hej.